Dobrodružství na ostrově Čičiduma! Džungle! Jeskyně! Příšera! Kdo slyšel o opičím pokladu, ať zvedne nohu! Nevím, jak se jmenuju, asi nijak, ale maminka s tatínkem mi říkají Speedy. Vy jste hloupější, než leno chodí. Šupi to presto, v kožichu blachsto. Vaše žravky je dispropadený, to jim příště nedaruju. Samýho morského vlka kouse nějaká pampeliška. Opičího pokladu se ti zachtělo. No a co? Já jsem pirát, já musím loupit, s tím se nedá nic dělat. Máš nejvyšší čas, jak